střílíte? Já mám na to licenci. Licenci strž do prdele! Jestli mi s tím budeš natáčet, tak ti rozbiju hubu. Máš všechny zuby? Mám. Jsem to vykryl. Z toho máš normálně prdel. Rozstřelený dron jen tak někdo nemá. Ty máš trénink z Izraele. To ne. Tam měl taky nahnáno. No ale nepokcal se, zase pokcal. Mně se nechtělo. To není o tom, jestli ti chce, ne? Ale pokcal ses. Protože na mě ještě nikdo nemířil kvérem. Vypadáš výborně.